Na přelomu července a srpna zachvátí Paříž olympijská horečka. Hry 33. letní olympiády a následné paralympijské hry přinesou festival toho nejlepšího sportu na planetě, ale také obrovské náklady a investice. Kolotoč reklamy a marketingových peněz a biznicový cvrkot jen těžko srovnatelný s jinou událostí. Kolik olympiáda stojí? Kdo na ní vydělá a kdo prodělá? A mohla by podobnou akci někdy hostit Praha? O tom bude další epizoda podcastu ekonomické publicistiky České televize Bilance. Já jsem Michal Šenk a přeji vám příjemný poslech. Asafa Powell. Usain Bolt is also out well. Here they come down the track. Usain Bolt sprinting ahead, winning by daylight. Stavbaři už všechny olympijské objekty v Moskvě, Tallinnu i dalších městech předali. Část z nich se ještě leští do krásy. Jde hlavně o úpravy okolí a nejen olympijských stadionů celé Moskvy. Denně se vysází 40 000 karafiátů a několik tisíc růží. Toto tempo má být zachováno až do konce olympiády. Lukáš Krpálek drží Gruzince, Kušišvili je teď sevřen, Lukáši vydrž ještě 5 vteřin, ještě 5, už ani ne, Lukáš Krpálek je znovu olympijským vítězem! The race is on for Paris to clean up the River Seine in time for the Olympic Games this summer. Předpokládaná cenovka letošní francouzské olympiády? 9 miliard eur, asi 230 miliard korun. To jsou pro přiblížení peníze, které představují výši schodku rozpočtu České republiky v posledních letech. Nebo chcete-li jeden roční rozpočet tuzemského ministerstva školství? Organizátoři her pod 5 kruhy očekávají, že jejich rozpočet na straně nákladů již nebude výrazně překročen, což by bylo úctyhodné. Původní plán při kandidatuře byl nicméně 7 miliard eur. Upravený plán pak hovořil o 9 miliardách eur. Vědět budou nicméně až v září, až dohoří olympijský a paralympijský oheň. Polovina z 9 miliard eur šla na investice do nové infrastruktury, zejména na úpravy kanalizací a nábřeží řeky Seiny v centru města, kde se také mají odehrát některé soutěže a kde mají být hry rovněž zahájeny. Další výraznou investicí byla stavba olympijské vesnice. Místa pro ubytování sportovců, z nějž po skončení her bude několik tisíc nových bytů. Druhá polovina nákladů je pak navázána na organizaci a průběh her. Účetně pokryjí nynější příjmy jen asi polovinu nákladů. Pokud ale budeme na celou organizaci her pohlížet jako na investici, dlouhodobě podle odhadu olympiáda vytvoří celkový ekonomický dopad ve výši právě 9 miliard eur, a tedy se nejspíš vyplatí. Lépe řečeno, vyjde to na nule. Sumu přinesou podle studie Centra ekonomiky sportu na Univerzitě v Limoges v rámci celého cyklu příprav od roku 2018 s dopadem až do roku 2034, tedy v dekádě po olympiádě, nově vytvořená pracovní místa, útraty turistů nebo efekty nových silnic, linek metra nebo cyklostezek ve městě. Jak vypadají přípravy na start olympiády přímo v místě? Na to se nyní ptáme velvyslance České republiky ve Francii Michela Fleischmana. Ambasáček, bonjour, dobrý den. Jak to vašima očima teď vypadá v Paříži v souvislosti s olympiádou? Čeho se člověk vlastně všimne, jestli si vůbec všimne, že se blíží olympiáda? No, všimne si hlavně, že jsou všude různé bariéry a zákazy vstupu a různé pásky, kvůli kterým se člověk nemůže dostat, tak by potřeboval. To je takový to hlavní. Druhá věc docela vážná je, že jsem v životě neviděl tolik policistů po Paříži, který pochopitelně chodí po několika skupinách vždycky ze samopaly a prostě hlídají veškerý místa, kde se bude dít něco při olympijských hrách. Jaký vlastně podle, řekněme, vašich zkušeností, bavíte se se spoustou lidí, vnímáte to dění kolem, jaký je kolem těch her sentiment mezi lidmi, mezi veřejností? Spíš převažuje, řekněme, těšení nebo naopak obavy? Jak to popsat? Když se o ničem mluví, tak se mluví o všech prostě pravidlech pohybu se po Paříži, že pěší budou moci dostat skoro všude, že na koloběžkách také, na kole možná, v
s auty, že to bude velikánský problém. Francouzi, Pařížané se nějakým způsobem zvláště na ty olympijské hry nepřipravují, protože většina z nich se rozhodla, že vlastně Paříž opustí. Že pojedou do svých domů mimo Paříž a značně pronajímají byty hostům, jichž má být 15 milionů. Sice někteří lidi opustí Paříž, ale 15 milionů nových návštěvníků může být nějaká výzva. Kdybychom se měli zkusit zamyslet nad těmi výzvami, které vlastně, řekněme, municipalita Paříže nebo vlastně celé země, organizace chodu celé země po ten čas, tak jaké jsou ty výzvy, se kterými musí pracovat? Já jenom zmíním, že určitě velký tlak na veřejnou dopravu, růst cen vlastně ubytování v hotelech. Zaregistroval jsem, že třeba ty, kteří neodjedou tedy na venkov, tak jsou vybízeni, aby vlastně nechodili tolik do práce, aby třeba maximálně využívali home office. Tohle všechno máte pravdu. Jsou tady z ty výzvy k populaci pařížské, aby se nějakým zvláštním způsobem nepohybovala a že bude některý v místech bude problematické se dostat vůbec do práce, což je třeba případ naší ambasády v Paříži, která je v takzvané červené zóně, to znamená, kdy budou de facto zakázána auta, takže to bude docela problematické, budeme muset mít nějaký QR kód, abychom se dostali do práce. Co se týče těch cen, tak ty ano, poslední měsíce vyletěly strašně nahoru a asi to obyvatelé Paříže trošku takzvaně přepískli, protože teď jdou třeba ty ceny mírně dolů, protože některé ty byty prostě byly moc drahé, takže se teď nepřizpůsobují situaci. A kdybychom se měli pozastavit nad tím, jakým tématům v souvislosti s olympiádou se třeba věnují média nebo politici, jsou teď nějaká témata v tom veřejném prostoru víc vidět než jiná? Více vidět jenom organizace celých těch olympijských her, o tom se mluví hodně, pochopitelně o nebezpečí, které tady jsou, které jsou spíš směrovány k nebezpečí kybernetickým, než nějakým nebezpečím útoku nebo nějakých atentátů. Pochopitelně to tady je ve vzduchu, ale mluví se spíš o tom nebezpečí kybernetickém. Co se týče politiky, ta je zahlcena úplně jinými věcmi. Okolo dění se po rozpuštění parlamentu a nových voleb parlamentu, francouzského parlamentu. Takže ty olympijské hry se soustředí spíš na to, kdo bude vybrán, který jako poslední zapálí olympijský oheň. Mluví se o tom, kde taky ten oheň bude. To se už dneska ví, bude ve Tuileries, v zahradách Tuileries, to znamená mezi Louvrem a Concordem v těch zahradách, ale neví se, kdo ještě zapálí doopravdy jako poslední ten oheň. Paříži proběhla olympijského ohně, bylo jich asi 350, dohromady jich bylo asi, já nevím, 11 tisíc po celé Francii, který nesli z Marseille až do Paříže tento olympijský oheň a tohle to Francouzi sledovali. Protože nosiči byli většinou nějaké osobnosti, většinou sportovní. My jsme hodně akcentovali ty výzvy a překážky, které ta organizace a průběh těch her přinesou. Co naopak vnímáte, ale že ty hry třeba mohou přinést jako pozitivní odkaz? Už teď byly zprovozněny nové linky metra, hlavně do předměstí. A pochopitelně výstavba celé olympijské vesnice, která posléze bude sloužit a mělo by tam mít možnost se nastěhovat asi 6 tisíc rodin. Tohle to je velká takzvaná revitalizace severní Paříže, kde se hlavně budou dít veškeré aktivity olympijských her, kde byla taková nejchudší čtvrť nad Paříží v předměstí, která tímto dostane úplně nový nádech a pochopitelně značné investice do toho, aby místní podnikatelé více se investovali do tohoto
regionu. Velkým tématem je také projekt snahy vyčistit řeku Seinu. Kdybych se zeptal, šel byste se dneska koupat do Seiny? Tak já ne, bych to řeknu velice osobně. Musím říct, že nedávné setkání, které jsem měl s paní starostkou města Paříže Hidalgo, bylo strašně zajímavé v tom smyslu, že ona říkala, že nikdy žádný starosta Paříže neměl takové prostředky, jako ona dostala pro zvelebení a zlepšení života Paříže. A že to doopravdy začne využívá a do toho také patří to vyčištění Seiny, do kterého jsou investovány nemalé peníze. Jestli se to povede, je pochopitelně velká otázka. Vy osobně se těšíte, předpokládám, v každé taková akce? Tak pro mě je to pracovní období, protože pochopitelně se budou přijíždět čeští reprezentanti, celá delegace olympijského výboru plus premiér Fiala, který přijede na ten otevření olympijských her a posléze na otevření paralympijských her přijede pan prezident Pavel. Jak velkou příležitostí je pařížská olympiáda pro ekonomiku, turismus, kulturní výměnu? Další kontext nabízí ředitel pařížské pobočky agentury Czech Trade Jakub Smetana. Máme nějaké již analýzy, když se podíváme na olympijské hry, například ty, které proběhly v roce 2012 v Londýně, tak můžeme nějakým způsobem se odpíchnout od těchto dat a měřit, jak by mohl teoreticky vlastně tenhle ten efekt ovlivnit tu ekonomiku ve Francii. Obecně ten efekt ekonomický a biznisový je jako na ten růst HDP velmi minimální. Jo. Třeba v tom Londýně to bylo jako, řekněme, procentní růst vlastně na to HDP té země a tady Národní statistický úřad ve Francii vlastně se shoduje, že ten efekt ve Francii by měl být podobný, jako tomu bylo v Londýně. Takže primárně nejde tu olympiádu vnímat jako nějaký biznisový projekt, je to prostě nějaká reputace, je to nějaká, je to sportovní event, je to prostě nějaký kredit té zemi, která úspěšně zvládne to pořádání těch olympijských her a samozřejmě z tohohle toho může nějakým způsobem těžit potom ta měkká síla nebo ten soft power té dané země. Takže to si myslím, že určitě pro Francii je ten hlavní aspekt, kdy se budou soustředit na to, aby ta organizace opravdu přes zraky celého světa proběhla bez problémů. Ty cíle jsou nemalé, už jenom ta úvodní ceremonie, která se má odehrávat vlastně na řece Seině, je vlastně první, řekněme, svého druhu, kdy se nejedná o ceremonii klasickou někde na stadioně, ale tohle to opravdu je vše vypovídající o Francii, kde si chce, řekněme, strhnout tu pozornost toho světa, takže na tohle to oni samozřejmě vsázejí a je to zejména pro ně ta reputace mezinárodní v závislosti na tom, jak úspěšně tu organizaci té olympiády zvládnou. Jo, samozřejmě pro ty obecně se říká, že ten ekonomický efekt je mnohem větší potom pro ty země, které nejsou zatím třeba řekněme tak turisticky vytěžovány nebo tak turisticky známé, ale Francie je prostě nejnavštěvovanější zemí na světě. Takže tady i ten efekt turistický, řekněme, v rámci nějaké té světové osvěty o té zemi, taktéž nebude nějak převratný. Takže tohle to je velmi těžké teď v současné době vyčíslovat. Existuje pak nějaká česká biznisová či kulturní stopa v návaznosti na pařížskou olympiádu? Například pro výstavu jezdeckých obrazů ve Versailles, což je také součást olympiády, zapůjčil portrét Leopolda Medičejského na koni od malíře Justuse Sustermanse zámek Konopiště. Dodavatel laviček a dalšího městského mobiliáře, uherskohradišťská firma MMCT, usilovala ve velkém tendru o zakázku pro hry v Paříži. Nakonec ale neuspěla. Moc víc toho ovšem není. Projekty, které by byly přímo spojené s olympiádou, tak nějaké větší úspěchy bohužel ze strany českých firm tady nebyly. Víme o firmách, které byly vlastně v tendrech, dostali se do těch posledních kol, ale nakonec tu zakázku nedostali. Samozřejmě nemáme pochyby o tom, že jsou firmy zapojené v rámci nějaké jako druhé, třetí třídy z toho subdodavatelského řetězce. To si myslím, že je logické, ale jako přímo, že by byly ty české firmy zapojené do nějakého většího projektu zde, tak o tom tu informaci nemáme. Každopádně obecně, co ve Francii samozřejmě a s čím je i spojená ta olympiáda velmi úzce, tak je ta zelená ekologická tranzice té země,
čili zde je obrovský potenciál pro české dodavatele, jak služeb, tak finální řešení, subdodávek a tak dále v rámci vlastně ekologické tranzice té země. I ta olympiáda si dává vlastně za cíl být olympiáda, která bude mít tu, řekněme, nejmenší uhlíkovou stopu v historii, řekněme, těch novodobých olympijských her, je proto několik opatření, jak už bylo avizováno i v rámci té výstavby té infrastruktury, v rámci vlastně selekce toho jídelníčku pro ty sportovce a tak dále. Takže na tohle je opravdu velký apel tady teďka ve Francii a velký potenciál pro české firmy. A dlouhodobě samozřejmě udává tu taktovku tomu českému exportu do Francie automotiv, letectví, subdodávky v rámci strojírenství a tak dále. A tady české firmy samozřejmě i historicky jsou velmi silné a velmi přítomné, ale musím říct si druhým dechem, že v posledních letech zaznamenáváme i tady u nás na CzechTradu, na zahraniční kanceláři v Paříži, nárůst poptávky po sektorech, které dříve nebyly úplně tradiční ve vztahu k Francii, a to je například potravinářství, je to například design, je to například také vlastně kosmetika, doplňky stravy a tak dále, kde člověk by si řekl, že to je opravdu tradiční bašta Francie, ale i tady vidíme, že Češi mohou přijít s inovativním kvalitním výrobkem, který dokáže ty francouzské nejen spotřebitele, ale i třeba distributory a partnery zaujmout. Pojďme se nyní na olympijskou ekonomiku podívat šířeji. Jak jsou hry a celé olympijské hnutí dlouhodobě financovány? Jak se daří peníze na olympijský sport shánět v Česku a čistě hypoteticky, bylo by myslitelné, že by olympijské hry byly někdy v Praze? Jan Šíma je odborníkem na ekonomiku velkých sportovních akcí. Je vedoucím katedry managementu sportu Fakulty tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy. V rozhovoru pro náš podcast s ním probíráme biznis kolem olympiád. Je letní olympiáda v podstatě největší akcí svého druhu na světě? V podstatě ano. Letní olympiáda je největší sportovní akcí na světě. Samozřejmě to tak nemusí vnímat všichni, ale pokud vezmeme v potaz, že se jí účastní přes 10 000 sportovců, dalších asi 5 000 trenérů, skoro ze všech zemí světa, soutěží se v celkem 32 sportech ve více než 300 disciplínách, tak touto optikou se skutečně jedná o největší sportovní akci. Vždyť jenom počet dobrovolníků atakuje hranici 80 tisíc osob. Co je ale zajímavé, že tato akce netrvá nějak zvlášť dlouho, vlastně necelých 20 dní. Když to srovnáme s fotbalovým eurem, které trvá měsíc, nebo dokonce s mistrovstvím světa v rugby, které trvá skoro 2 měsíce, tak časově, tedy délkou trvání, to zas tak významná akce není. Můžeme na to pohlížet také optikou sledovanosti, což svým způsobem vyjadřuje určitou popularitu akce. A tady si olympiáda taky stojí docela slušně. Zimní olympijské hry v Pekingu v roce 2022 sledovali celosvětově více než 2 miliardy diváků. O rok dříve kvůli covidu posunuté letní olympijské hry v Tokiu dokonce 3 miliardy, což je ostatně dosavadní rekord. Možná to bylo i proto, že bylo poskytnuto více obsahu než kdy předtím, a to nejenom prostřednictvím televize, ale i digitálního streamování, webových stránek, aplikací, sociálních médií a podobně. Samozřejmě ty 3 miliardy, to je souhrnný počet diváků za celou dobu olympiády. Jednotlivé disciplíny jsou pak pochopitelně různě atraktivní. Některé jsou sledovány více, jako například atletika, některé méně. Tradičně nejvyšší sledovanost má zahajovací ceremoniál. Přesto když ho vezmeme jako samostatnou událost, tak žádných zásadních rekordů nedosahuje. Určitě bychom našli události, které jsou celosvětově sledovány mnohem více. Například mistrovství světa ve fotbale, jen tento jeden zápas sledovalo v roce 2022 půl 2 miliardy lidí, tedy polovina, kolik celkem přilákali k obrazovkám celé letní olympijské hry. A zajímavé je také srovnání se Superbowlem, zatímco zahajovací ceremoniál na hrách v Tokiu sledovalo v Americe, tedy USA, přibližně 17 milionů diváků, tak Superbowl, tedy finále amerického fotbalu, letos sledovalo 120 milionů diváků, tedy přibližně 7x více. Takže vše je relativní. Je to jistě i biznisově obrovská akce. Dá se jenom krátce zarámovat, jak veliká? Veliká, že už jenom ten počet těch sportovců, diváků,
je samozřejmě atraktivní pro spoustu televizních stanic, partnerů, takže generuje velké finanční prostředky, o tom není pochyb. Když bychom se podívali lehce do historie, tak ty poslední olympiády, řekněme v tom novém miléniu, často doprovázely problémy, nebo aspoň tak tu veřejnost třeba může vnímat, že z hlediska organizace ty hry měly určité překážky. A když vzpomeneme třeba Atény, kdy potom zůstaly prázdné stadiony po těch hrách 2004, když zmíníme třeba Peking, ten měl úplně rekordní rozpočet v roce 2008 vlastně na investice do těch do infrastruktury a stadionů a podobně. Rio, problémy s bezpečností, problémy s virem Zika tehdy 2016 a hry v Tokiu, jak už jsme i adresovali, tak vlastně ovlivnil COVID. Dá se, když takhle se nad tím zamyslíme, říct, že v podstatě pořadatelé jsou už jako z principu od začátku odsouzeni k ekonomickému neúspěchu, protože ta akce je tak masivní, tak obrovská, že vždy jí něco naruší, problematizuje a ve finále třeba zdraží? Ano, jednoduchá odpověď může znít ano, už dopředu jsou odsouzeni k ekonomickému neúspěchu. Samozřejmě složitější odpověď by asi musela vzít potaz spoustu různých pozitivních externalit, tedy vedlejších efektů, které olympiáda přináší. Rozvíjí se infrastruktura, roste počet turistů, a to samozřejmě nejenom v době olympiády, ale i dlouho po ní, roste počet sportujících dětí a tak dále. To určitě jako nejsou zanedbatelné přínosy i ekonomicky. Přesto pokud se mě ptáte na bilanci výdaje příjmy, tak olympiády končí ve ztrátě a skončí tak určitě i hry v Paříži, to už je zřejmé. Už nyní se odhadují náklady na nějakých 9 miliard eur a dá se s úspěchem předpokládat, že to bude nakonec o něco více. Ono je to totiž vždycky o něco více, než se předpokládá. Čím blíž je olympiáda, tím hůře se vám totiž odmítají různé více náklady a čím blíže je olympiáda, tím v horší pozici jste pro různá vyjednávání o ceně, včetně ceny práce. Jak známo, Francie je země, kde zejména pracovníci ve veřejných službách často a rádi stávkují. A v době těsně před olympiádou nebude úplně prostor pro nějaká dlouhá vyjednávání. V pokročilých stádiích příprav zkrátka náklady často rostou, a to kvůli různým nepředpokládaným výdajům, ale vy je vydat musíte. Ostatně studie našich kolegů z Oxfordské univerzity odhaduje průměrné překročení nákladů na každé letní olympijské hry od roku 76 v průměru o 250%. No, takže nezřídka se stává, že olympiáda skončí ve ztrátě, a to ještě tak hluboké, jak se dopředu moc nečekalo. Vy jste zmínil Atény v roce 2004, kdy výdaje na pořádání olympijských her přispěly k už tak vysokému dluhu, který měl celý stát. Mnohem větším schodkem ale třeba dopadla olympiáda v Londýně v roce 2012, ale Londýn, respektive Velká Británie, se s tím dluhem dokázala vypořádat lépe. Jednouže proto, že byla a je silnější ekonomikou. Nicméně, byť tedy predikujete a odborníci predikují, že i tyto hry v Paříži skončí ekonomicky v mínusu, tak se vlastně o těch současných hrách olympijských v Paříži hovoří jako o štíhlých, vlastně ambiciozně úsporných. V té Paříži platí, že většina té sportovní infrastruktury už jako stojí, nemusí se stavět zásadně nová sportoviště a stadiony. Takže i přesto tedy vlastně ta Francie z toho nevyjde dobře. Některé ty důvody už jste zmínil, nicméně dá se na to třeba z hlediska pořadatelů, nevím, nějak reagovat. Ostatně Mezinárodní olympijský výbor má jakousi strategii nebo řekněme kodex toho, jak by ty moderní hry měly vypadat, že by právě měly být ekonomicky jako subtilní, respektive nákladově subtilní a vlastně štíhle ekonomicky. Ano, ta strategie je chválihodná, stejně tak jako je chválihodné, že Francie skutečně jako nepřipravuje nějaké megalomanské hry, tak jako jsme toho byli svědky Pekingu nebo Soči, a celkově se dá zjednodušeně říct, že se snaží krotit ty výdaje, jak se dá. Navíc Paříž má výhodu v tom, že měla prakticky připravenou infrastrukturu. Spoustu sportovišť již stálo a technologicky také patří k vyspělým zemím. Když už ve spojení s olympiádou byla Paříž nějak nuceně investovat, tak se dá říct,
si, že se jednalo o dlouhodobé investice do regionu, což posílí ekonomiku i po skončení her. Přesto, jak jsem říkal, ty náklady se odhadují na nějakých 9 miliard eur a podíváte-li se vedle toho na příjmy, se kterými se dá již dnes počítat, dostanete se na nějakých 5 miliard. Takže chybí 4 miliardy, které musí být uhrazeny z veřejných prostředků. Ona to Francie samozřejmě zvládne a možná si i její politická garnitura obhájí, že tato investice dává smysl. Ona v mnoha ohledech skutečně dává, nicméně tyto prostředky budou někde chybět. A logicky se objevují názory, že mohly být investovány lépe. Kdo bývá ovšem v plusu, tak to je Mezinárodní olympijský výbor, který je v podstatě licencorem značky olympiád. V uplynulém cyklu mezi lety 2017 až 2021 dosáhly jeho příjmy 7,6 miliardy dolarů, v přepočtu 165 miliard korun. Mezinárodní olympijský výbor uvádí, že 90% těchto peněz vrací zpět do sportovního prostředí. Zbylých 10% spolkne samotný provoz této organizace. Jaké jsou zdroje těchto příjmů? Z 61% je to prodej vysílacích práv, 30% jsou peníze od sponzorů, například od firem Alibaba, Coca-Cola, Intel nebo Visa, a 9% jsou ostatní příjmy. I toto téma rozebíráme s docentem Šímou. Tak jak se pořadatelům třeba nedaří být v zisku, tak Mezinárodnímu olympijskému výboru se ta příjmová stránka daří velmi dobře. Mohl byste popsat, jak je vlastně financován Mezinárodní olympijský výbor, jaké jsou ty zdroje příjmu a případně jak se mění, respektive jaké trendy tam můžeme sledovat v poslední době? Financování Mezinárodního olympijského výboru a vůbec celého toho olympijského hnutí je spojeno s pojmem olympijský marketing. Ten se zabývá generováním příjmů, které jsou poté přerozdělovány do těch jednotlivých kapitol nebo subjektů toho hnutí. Ten samotný olympijský marketing koordinuje Mezinárodní olympijský výbor, a to hlavně proto, aby zajistil finanční stabilitu celého olympijského hnutí. Když jste se mě ptal na ty hlavní zdroje příjmů, které Mezinárodní olympijský výbor má, tak je to jednoznačně prodej práv na vysílání olympiády a pak takzvaný top program sponsoringu. Co se týká vysílacích práv, tak tady je třeba říci, že jejich vlastníkem je právě Mezinárodní olympijský výbor. Záměrně říkám vysílacích práv, protože nejenom televizních. Dneska olympiádu můžeme sledovat nejen klasicky v televizi, ale také prostřednictvím internetu, na počítači nebo třeba v telefonu. A všechna tato práva drží Mezinárodní olympijský výbor. A ten je obchoduje. Věřme, že se to snaží dělat nějak rozumně, aby se prezentace olympiády dostala do celého světa i do chudších regionů nebo k lidem, kteří třeba nejsou ochotni nebo nejsou schopni zaplatit si předplatné u placené televize. I když, a tady se trošku dostáváme k těm trendům, jsme vlastně svědky toho, že i v této oblasti začíná vítězit komercializace a diktát marketingu a velká část olympijského obsahu je dnes na neveřejných televizních stanicích. Zase na druhou stranu, tenhle ten zdroj příjmů zkrátka generuje většinu všech příjmů Mezinárodního olympijského výboru. Dalším významným příjmem je takzvaný top program, jehož součástí je úzká skupinka velkých firem. Představte si velké nadnárodní korporace, které poskytují obrovské množství finančních prostředků. To, že jich je relativně málo, myslím tady těch firem, aktuálně 14, tak jim poskytuje absolutní exkluzivitu. Jako jediné tyhle firmy můžou například využívat olympijskou symboliku. A to samozřejmě využívají ve svých marketingových kampaních a při prodeji svých výrobků. Takže když si v době olympiády koupíte třeba Coca-Cola, tedy nejmenovaný nealkoholický nápoj plný cukru, tak pravděpodobně na etiketě naleznete olympijské kruhy. To u nápojů jejich konkurence najít nemůžete. Kromě těchto příjmů existují samozřejmě ještě další, ale ty jsou méně významný a přibližně 90% takto získaných prostředků poskytuje Mezinárodní olympijský výbor organizačnímu výboru olympijských her, ale také národním olympijským výborům, jako je ČOV, Český olympijský výbor, a dalším mezinárodním sportovním federacím zastřešujícím olympijské sporty. Vyhlídky Mezinárodního olympijského výboru do budoucna ale nemusí být zas tak růžové. Podle agenturních zpráv zvažují konec sponzoringu olympiád společnosti Toyota či Atos. Zemí a měst, které by chtěly kandidovat na pořádání her, spíše ubývá, než že by jich přibývalo.
Dřívější kandidaturu na některé hry v blízké budoucnosti stáhly třeba Oslo, Stockholm, Řím nebo Boston. V Tuzemsku je zastřešující institucí pro olympijské sporty Český olympijský výbor. Jeho financování vypadá následovně. Rozpočet organizace pro rok 2024 je 199 milionů korun. Z toho 125 milionů korun jde ze státního rozpočtu prostřednictvím Národní sportovní agentury. Další peníze si Český olympijský výbor zajišťuje svojí obchodní činností, zejména pak od komerčních sponzorů. Mezi největší patří Toyota, Saska, Fosfa, skupina ČES a Billa. Zajištění sportovní výpravy pro Paříž vyjde na 65 milionů korun. Do Francie vyšle Česká republika 111 sportovců ve 23 disciplínách. Pokud někteří z nich získají medaily, dostanou přímo od vlády 2,4 milionu korun za zlato, 1,8 milionu korun za stříbro a 1,2 milionu za bronz. Celkově veřejných peněz směrem do sportu ubývá. Pro rok 2024 jde do Národní sportovní agentury 6,9 miliardy korun. V roce 2021 se přitom plánovalo, že do sportu mají jít každoročně přes 10 miliard korun. Nejvyšší kontrolní úřad zároveň v letošní zprávě upozornil, že Národní sportovní agentura nenaplnila očekávání, která s ní byla spojována od jejího vzniku v roce 2019 a udělování jejich dotací je často netransparentní a bez následné kontroly využití. Ekonomiku Českého olympijského výboru komentuje Jan Šíma. Daří se podle vás v Česku ten olympijský sport nějak jako uspokojivě financovat? Můj pohled je takový, že Český olympijský výbor je dobrou značkou a firmám by mělo dávat smysl s ní spolupracovat. Stejně jako by mělo dávat smysl státu, respektive Národní sportovní agentuře, významně tuto instituci podporovat. Samozřejmě není všechno růžové, to je jasný, a i Český olympijský výbor má svoje problémy, a to i ve spolupráci se svými partnery. Jak známo, spolupráci s Českým olympijským výborem ukončil jeden významný partner, který tím chtěl demonstrovat svůj nesouhlas s účastí ruských sportovců na olympiádě. Jakkoliv vlastně této firmě muselo být jasné, že na rozhodnutí Mezinárodního olympijského výboru o startu ruských a běloruských sportovců má Český olympijský výbor pramalý vliv. Doplňme, že tou zmiňovanou firmou byla na přelomu loňského a letošního roku realitní společnost českého miliardáře Radovana Vítka CPI, která údajně nechce být spojována s olympijským hnutím, které z jejího pohledu kapitulovalo před ruským a běloruským režimem tím, že povolilo účast ruských sportovců pod neutrální vlajkou. Nemám úplně vhled do toho, jak snadno nebo obtížně získává Český olympijský výbor své partnery, ale osobně mám pocit, že by je měl umět prezentovat lépe. Když jsem se našich studentů, budoucích sportovních manažerů, na jedné hodině zeptal, jestli vědí, kdo je generálním partnerem Českého olympijského výboru, a předesílám, že jich je celkem pět, uslyšel jsem jméno jenom jedné jediné firmy. A to ještě té, která vlastně ani nepatří do skupiny generálních, ale takzvaných oficiálních partnerů, což je přeci jen o úroveň níže. Možná i vy sám byste uhádl, o jakou firmu se jedná, neboť obléká český národní tým. A to je samozřejmě super zviditelnění. A z toho plyne, že i sami firmy by měly umět lépe aktivovat partnerství s Českým olympijským výborem. Když se zeptám stejných studentů na partnery jakých hokejových nebo fotbalových klubů v Čechách, nebo třeba partnery letošního mistrovství světa v hokeji, vyjmenují jich mnohem více, a to i v roce, kdy se třeba mistrovství světa v hokeji koná jinde, než zrovna v České republice. A takže potom nepřekvapí informace, že z větší části spoléhá Český olympijský výbor na dotace Národní sportovní agentury. Ostatně z letošního 200 milionového rozpočtu činí tato veřejná podpora většinu, 120 milionů, přičemž více než polovina této částky je určena přímo na zajištění české účasti na olympiádě v Paříži. Jasně, finančně podporovat elitní sport určitě dává smysl, to já nějak nespochybnuju, ale zase jsem toho názoru, že z veřejných prostředků by měly jít peníze zejména na sport amatérský, především pak sport dětí a mládeže. O to se olympijský výbor alespoň v poslední době snaží. V rámci akcí, jako jsou olympiáda dětí a mládeže či olympijské festivaly. V kontextu tématu našeho podcastu se nabízí otázka. Zvládla by Česká republika uspořádat olympijské hry?
V současnosti není tato myšlenka na stole, ale pojďme si na závěr našeho podcastu lehce zaspekulovat. O pořadatelství olympijských her v Praze se uvažovalo pro rok 1924. Nakonec tehdy olympiádu pořádala Paříž. Na konci 60. let se připravovala kandidatura Prahy na olympiádu v roce 1980. Jelikož ale stejný záměr měla později Moskva, Československo se z této ambice stáhlo. Jedna památka na toto snažení ovšem zůstala. Hotel Olympic v Praze na Maninách. Nejčerstvěji byla ve hře kandidatura připravovaná od roku 2006 s ambicí usilovat o hry v roce 2016, případně pak v roce 2020. Zůstalo ale nakonec jen u projektu. Ten spolu s dalšími přidruženými náklady vyšel pražský magistrát asi na 70 milionů korun. Spoluautorem projektu Praha olympijská byl Tomáš Petera, podnikatel v oblasti sportu, mimo jiné spolupořadatel zápasů hokejové NHL v Česku. Co přinesl projekt tehdejší přípravy na kandidaturu? Je třeba dnes ještě živý nějaký jeho odkaz? No tak určitě v rámci podání té kandidatury vlastně jsme vypracovali velmi detailní materiál, jak by mohla vypadat jako Praha olympijská, to znamená olympiáda v Praze, v přilehlém okolí a tak dále. Ten materiál byl velmi podrobný, velmi dobře vypracovaný, s jasnými, precizními čísly. To znamená, že by mohl v podstatě v současné době třeba sloužit jako podklad a samozřejmě v čase se to mění. Jo? Ale určitě by se z toho materiálu dalo poměrně dobře vycházet. A myslíte si tedy, že ta myšlenka vlastně Prahy olympijské obecně v blízké budoucnosti, to, že by Praha hostila olympijské hry, může být živá? Jako můžeme v to třeba doufat? Nebo si říkat, že to má smysl? Tohle je strašně složitá otázka, protože vlastně jako není na mě. Já, kdybych měl mluvit za sebe, tak já si to prostě dovedu představit, že Praha a Česká republika na to má olympiádu uspořádat. Jenomže vlastně proto, aby nějaká takováhle myšlenka vůbec mohla vzniknout, je strašně důležitá politická podpora a vlastně napříč spektrem. Pro takovýhle projekt jako není možný, aby existovala vlastně nějaká opozice. Ten projekt musí vzniknout tak, aby byl jako v souhlasu s veškerými entitami, s politikou, aby byla v souladu se státním rozpočtem, s rozpočtem města Prahy. A samozřejmě velmi podstatné pro to je, pokud bychom vycházeli z toho předešlého, jak vlastně se změnily v Praze územní plány, jak Praha nahlíží na svůj rozvoj, pokud tam došlo k nějaký výrazný změně. Takže ta otázka není úplně na mě, ale proto, aby mohla být živá, je vlastně naprosto nutná ta politická podpora napříč spektrem. Vy osobně jste se asi tou myšlenkou od té doby nějak aktivně nezabýval, předpokládám. No, tak já paradoxně díky tomu, že organizujeme velikánské sportovní akce v České republice, tak mnoho z toho, co jsme připravovali, já využívám, ale vlastním jako dobudováním té myšlenky ne, protože říkám, je to hodně odvislý od Prahy, jejího územního rozvoje, odvislý od způsobu financování, státní finance a tak dále. A to je, jak víte, v České republice poměrně dost nestálá věc, takže jako celku jsem se tomu dál nevěnoval. O kontextu případného pořadatelství olympiády v České republice hovoří také Jan Šíma. Blížící se olympiáda v Paříži se konkrétně v Paříži bude konat vlastně po třetí v historii, byť tedy teď po 100 letech od té poslední. Umíte si představit a dávalo by smysl usilovat o pořadatelství olympijských her pro Prahu, pro Českou republiku? No, smysl. Jo, zase je to složitější otázka. Z ekonomického hlediska to smysl nedává. Jo? Zase my bychom to zvládli, jo, zorganizovat bychom je zvládli, o tom nepochybuji. Češi jsou dobrými organizátory velkých sportovních akcí, o tom jsme se přesvědčili už mnohokrát. Ale jestli se ptáte, jestli to dává smysl, no tak jako spíš ne, rozhodně z toho ekonomického pohledu. Když byste se mě ptal, jestli já jsem pro nebo proti, tak můžu říct, hele, jsem tady bydlím v Kralupech nad Vltavou, tak jsem pro, protože by se konečně dostavil severní obchvat nad Prahou, postavilo by se metro na letiště, nové sportovní areály, které žalostně chybí a spoustu dalších věcí, které by se mi líbily, ale už se jich asi nedožiju. Dost možná i jako grant sportovního managementu na FTVS bych měl přijet se takové akce nějak zúčastnit, podílet se na ní, což jako může být můj osobní zájem, ale tak to říkám samozřejmě trochu s nadsázkou. Co říkám bez legrace je skutečnost, že olympiáda by
inspirovala české děti, aby začaly sportovat, věnovali se víc pohybu, což by tahle společnost teda opravdu potřebovala. I ekonomicky, protože náklady na řešení jejich zdravotních problémů způsobených nadváhou a obezitou nás jednou opravdu doženou. Na druhou stranu musíme si přiznat, že stát ve snaze zvýšit pohybovou gramotnost svých obyvatel může určitě vynakládat prostředky efektivněji, než pořádat megalomanské olympijské hry. Jak jsem zmínil, ekonomicky to vůbec nedává smysl. Společnost by se zadlužila ještě víc a já jako uvědomělý občan říkám ne, nechci víc dobytky s tím spojené a raději ty peníze dejte na podporu pohybových aktivit našich dětí. To se společnosti vyplatí mnohem víc. Ještě jedna překážka by tu možná byla. Česko nemá moře a letní olympiáda nikdy nebyla v zemi bez přístupu k moři. Mohly by se jachtařské soutěže konat na Lipně? Nevíme. Od mikrofonu se loučí Michal Šenk a najděte si nás zase za 2 týdny s dalším aktuálním speciálem Bilance. Naslyšenou.